Věk 20 let. Pro mě to znamená začátek práce asi. Konec studia. V té době už jsme do Roxy určitě chodili. Já hlavně asi na tenkrát se to jmenovalo Smirnoff in the Bush. Já jsem chodil i na mixy a na takovýhle, co měl tráva. Jsme oba dva rezidenti Shadowbox/Roxy a občas tady hráváme i na jiných akcích, třeba v Chilloutech nebo tak. Jinak tady už hrajeme jak dlouho? 10 let. 20. oslavíme určitě na akci 20. října, kdy tady hraje Andy C a my budeme hrát v Chilloutu. No a možná se přijdeme podívat i na nějaký další akce, které jsou přes týden. Roxy bychom popřáli. Dalších 100 let. 100 let. 20. No. Minimálně 20. Minimálně 20, ale jinak klidně 100. 100. Ahoj. Čau.